Pěkný podvečer u magazínu z Pardubického kraje. Je tu desetiminutovka informací a reportáží. Nenechte si ujít třeba setkání se studentem Letohradského gymnázia, který svůj vědecký projekt předvede i v Americe. 400 tisíc korun poskytl pro letošek Pardubický kraj dobrovolným záchranářům, kteří působí na území regionu. Peníze jsou určeny na zakoupení vybavení a komunikačních prostředků pro horskou službu, brigádu kynologů, vodní záchranáře, Český červený kříž a vojáky v záloze. Modernizace pardubického letiště by mohla začít už za měsíc. Práce provede firma, která nabídla nejnižší cenu. Nové stojánky, čerpací zařízení či silnice na letišti postaví za 255 milionů korun, což je zhruba o 30 milionů méně, než projekt předpokládal. Pardubický kraj však počítal s ještě větší úsporou. Pardubický zámek zvítězil v anketě o nejkrásnější krajskou památku. Přeskočil i tradičního favorita, zámek v Litomyšli. Zájem o Pardubický zámek v posledních letech roste. Zatímco předloni si jeho expozice prohlédlo přes 50 tisíc návštěvníků, v loni to už bylo přibližně o 20 tisíc lidí víc. Téměř polovina silnic druhé a třetí třídy v Pardubickém kraji je v havarijním nebo v nedostatečném stavu. Takové jsou výsledky analýzy krajské správy a údržby silnic. Komunikace patří kraji, který na jejich správu získává peníze od státu, jenže ten platí málo a silničáři proto poprvé připouštějí, že po letošní zimě nemohou opravit všechny cesty. Žalostný stav silnic v Pardubickém kraji znají na vlastní kůži tisíce řidičů. Především komunikace třetí třídy na řadě míst připomínají doslova tankodrom. Nic moc, je to velice špatný. No. To je jedna díra vedle druhý, to prostě nejde. Po té zimě to je tragédie. No. V loňském roce dostali pardubičtí silničáři od státu mimořádný příspěvek 48 milionů korun na opravy silnic po zimě. Letos doufali v až 80 milionovou pomoc. Ta ale nakonec kvůli úsporám nepřijde. Silničářům proto přispěje Pardubický kraj. Roční příspěvek pro údržbu silnic je cca 350 milionů korun a toto je zvýšení o další 30 milionů korun. Ani to ale silničářům nestačí. Správa komunikací druhé a třetí třídy je dlouhodobě podfinancovaná. V současnosti by tak na opravy potřebovali až desetinásobek prostředků, které mají. My máme 4,20 na 1 čtvereční metr povrchu vozovky silnic druhé a třetí třídy v kraji. Ta objektivní potřeba je asi 42 korun. Na celý rok si musí silničáři vystačit s částkou 114 korun na 1 metr silnice, jenže v tom je započítané i dopravní značení, prořezávání zeleně nebo zimní údržba. Ta situace je velmi špatná po té zimě. My v současné době bychom potřebovali jenom na to zalátání, nám chybí ještě do našeho rozpočtu kolem 160 milionů korun. V současné době to zatím vypadá tak, že budeme muset část komunikací třetí třídy, těch méně zatížených, nechat s označení dopravní závady a nebudeme schopni opravit ani do zimy. Pardubický kraj má jednu z nejhustších dopravních sítí v republice, přes 3000 km a 810 mostů. Třeba oproti Zlínskému kraji dostává na údržbu 1 kilometru jen čtvrtinu prostředků a to by chtěli v Pardubicích změnit. Nová naděje české vědy studuje na Letohradském gymnáziu. Teprve 16-letý student Aleš Stejskal vyhrál se svým projektem Usměrňování nanovláken krajské kolo festivalu vědy a techniky. Kromě toho získal i několik dalších cen, včetně prestižního pozvání do amerického Houstonu. Díváte se na model sestavený ze dřeva a populární stavebnice Merkur. Nanovlákna Aleš usměrnil pomocí elektrického proudu. Získává je z polymerového roztoku, který nanesl na hlavičku obyčejného hřebíku. Kde vlastně využíváme silné elektrické pole, které působí mezi dvěmi elektrodami, k tomu, abychom vytvořili ta nanovlákna a následně je zachytili na jednu z elektrod. Ale se jako vytáhl opravdu, vůbec jako to usměrňování nanovláken je jako zajímavý téma. Vím, že se dřív nezúčastňoval moc těch olympiád a najednou si řekne, jo, tak do toho půjdu a takovýhle úspěch. Model z Merkuru slouží jen k prezentaci. Samotný výzkum Aleš provádí na profesionálních strojích ve firmě, která spolupracuje s Letohradským gymnáziem. On se seznámil s tím, jak se připravují ty roztoky, jak se měří vlastnosti těch roztoků, jak se vlastně připravují nanovlákna a potom dál, jak se s nimi pracuje. Tohle je opravdu vědecká práce prvního mladého vědce a takhle vysoko jsme ještě nikdy nebyli a Alešovi jsme velmi, velmi za něj rádi. Aleš má už teď jisté stipendium na Liberecké univerzitě, která se využitím nanovláken zabývá. Navíc se podívá i mezi nejlepší mladé vědce světa na soutěž do amerického Houstonu. Těším se určitě, protože to bude dobrá zkušenost. Před cestou do Ameriky plánuje Aleš na svém modelu ještě několik
úkoly k vylepšení. Výzkumu využití nanovláken se chce věnovat i do budoucna. Lampionový průvod spojený se slavnostním otevřením a rozsvícením hradu zahájil turistickou sezónu na Konětické hoře v pátek večer. Dominantu Pardubicka navštívili stovky lidí, hlavně s malými dětmi. V čele průvodu jel na koni dokonce sám Vilém z Pernštejna. Vilém z Pernštejna přijel po zimě zkontrolovat stav hradu. Spolu s ním se na Kunětickou horu vydali letošní první návštěvníci. Účastníci lampionového průvodu byli zároveň svědky probouzení středověkých strážců hradu. Takhle se hlídá hrab! Hlídáme! Chrápete tady! Zbrojnoši se zde povalovali, takže jsme museli trochu probudit k životu svými meči a sekerami. My jsme se rozhodli, že vstoupíme do letošního roku trochu netradičně. Našimi nejoblíbenějšími návštěvníky jsou malé děti, takže je to akce určená především pro ně. Bude to vlastně takové slavnostní rozsvícení hradu do nové sezóny. Na první letošní návštěvníky čekala unikátní možnost prohlídky hradu. Vůbec poprvé v novodobé historii se do něj mohli podívat v noci. Pro děti byly ale jasnými favority udatní rytíři. Oslavujte rytíři. Zatím koníčce. Krása, dětem se to líbí. Takže si myslím, že pěkná atmosféra. Ne? Kunětická hora se zatím otevírá jen o víkendech. Plný provoz tady začne v květnu. Termín další noční prohlídky ale prozatím není stanoven. Opět je tu prostor pro vaše otázky. Začíná totiž rubrika Na rovinu, ve které se ptáte vy, diváci z celého Pardubického kraje. První téma se týká cestovního ruchu a ptá se na něj naše divačka z Letohradu. Mě by zajímalo, co dělá Pardubický kraj pro podporu cestovního ruchu, pro podporu toho, aby sem turisté jezdili víc, protože máme návštěvnost ne úplně velkou. Pardubický kraj především vlastně využil programu podpory Evropské unie. Je to konkrétně program ROP 3.2, ze kterého vlastně budou financovány projekty na podporu turistických informačních center a pak na některých oblastí Pardubického kraje. A rovněž teda kraj má svůj web www.východnicechy.info, na kterém se snaží prezentovat ucelenou nabídku turistického ruchu v Pardubickém kraji. Dalším dnešním tématem je školství, konkrétně třídy pro děti se speciálními výukovými potřebami. Zajímalo by mě, jestli je tady možnost třeba, nebo jestli se plánuje do budoucna zřízení nějaké třídy, kam by se dali umístit děti se specifickými potřebami a poruchami učení, protože to si myslím, že tady v Chrudimském okolí chybí. V této době se neplánuje otevírat žádná třída speciální. V současné době záleží na zřizovateli, týká-li se základních škol, tak zřizovatel může podpořit otevření takzvaného přípravného ročníku, kde mohou být tyto děti, a nebo přímo speciální třídy, do které jsou zařazeny děti s vývojovou poruchou. Krajský úřad tomu dává pouze doporučení pro ministerstvo školství. Poslední dnešní otázka se týká nezaměstnanosti, konkrétně toho, co pro nezaměstnané lidi dělá Pardubický kraj. By mě zajímalo, jak kraj teda se bude stavit k tomu, aby pomohl těm lidem, kteří opravdu by chtěli dělat a nemůžou, neseženou práci, jak budou oni pomáhat. Kraj dává v samostatné působnosti dotace a peníze z grantů, především do oblasti sociálních služeb. Třeba v letošním roce se bude jednat o 40 milionů korun a kdyby tyto peníze nepřišly do sociálních služeb, tak by tam nebyla zaměstnanecká místa. A poslední věcí, kterou kraj ovlivňuje zaměstnanost, je, že kraj administruje projekty Evropské unie v regionálním operačním programu a většina těch projektů má za povinnost vytvořit nová pracovní místa. Čili nepřímo kraj se podílí na, bych řekl, několika stovkách pracovních míst. To je z dnešního vydání vše. Příště se budeme ptát možná na tu vaši otázku. Pošlete nám ji na e-mail z kraje tydne@rta.cz. A teď můžete s námi soutěžit a vyhrávat. Za minulý týden jsme DVD poslali Evě Kalvodové. Dnes můžete vyhrát nádhernou publikaci Příběhy fotografů z Pardubicka, pokud víte, která památka je podle ankety nejkrásnější v Pardubickém kraji. Je to za A. Kunětická hora nebo za B. Pardubický zámek. Odpovědi nám zasílejte na adresu zkraje.tydne@rta.cz. A ode mě je to dnes všechno. Příští úterý se z Kraje týdne uvidíte s mojí kolegyní Petrou Janečkovou.